Drahí bratia, sestry, milé dievčatá, chlapci, srdečne vás všetkých vítam na bohoslužbách, a to na záver školského roka. Chceme dnes spoločne poďakovať Pánu Bohu za všetku jeho milosť, pomoc a starostlivosť v našom živote. Chceme mu poďakovať za to, že nás viedol vo svojej láske až do tejto chvíle a previedol všetkým. A máme nádej, že nás povedie aj ďalej. A tak všetky národy tleskajte rukami. Jasajte Bohu radosným hlasom. Bože, Ty si svetlo a v Tebe nie sú žiadne temnoty. Ty si nás prijal za vlastných a tým si z nás učinil deti svetla. Daj, nech v nás nenájde miesto temnota blúdov, ale nech v nás žiari svetlo Tvojej pravdy. Skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň s dodatkou číslo 618. Skloňme sa v tejto chvíli pred Bohom, našim nebeským Otcom, a stížme sa pred Ním k modlitbe. Náš dobrý Bože a náš milujúci a starostlivý nebeský Otče, ďakujeme Ti za toto dnešné, nádherné, nedeľné ráno, za túto príležitosť, keď si nám opäť dovolil byť v tomto spoločenstve Tvojho ľudu, stáť pred Tebou a očakávať na Teba, na Tvoje povzbudenie, posilnenie, potešenie skrze Tvoje slovo. Uvedomujeme si, že si to Ty, kto drží v ruke náš život,
že tebe sa nič z rúk nevymklo. I to, čomu mnohokrát nerozumieme, čím všetkým prechádzame. Ďakujeme, že ty si nad tým všetkým a že ty nás pevne držíš vo svojej ruke a nikto a nič nás z nej nemôže vytrhnúť. Ty držíš svoju cirkev a ani brány pekla a ríše smrti ju nepremôžu. Nie je nikto a nič silnejší ako ty. Tebe patrí prvé a posledné slovo. Ty si pánom nad dejinami. Ty si počiatkom i koncom všetkého. A my si to dnes znova uvedomujeme. A preto sme tu. Túžime, aby si nám znova poodkryl a poodhalil zmysel a cieľ nášho života a to, ku čomu si nás povolal, ako jednotlivcov, ako rodiny, ako cirkev. Chceme ti ďakovať, Pane, za to, že smieme byť súčasťou tvojho ľudu i tu na tomto mieste. Ďakujeme ti za všetkých, malých i veľkých, mladých i starých, za to, že sa môžeme vzájomne povzbudzovať a podopierať na ceste za tebou, na ceste do neba. Prosíme i teraz, buď uprostred nás, poteš a povzbuď každého z nás tak, ako to práve potrebuje a tak, ako to vieš a dokážeš iba ty. Ďakujeme, že nám rozumieš a že i teraz chceš nám požehnať. Ďakujeme za všetko tvoje milosrdenstvo, na ktorej v tejto chvíli očakávame. Zmiluj sa nad nami skrze Krista, nášho Pána. Amen. Môžete sa posadiť. A ja poprosím v tejto chvíli našich mladých o pieseň so svitákov číslo 65. Aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána vším, chvalej celá zem, chvalte jej, neboť on je ten silný, chvalte jej, neboť on je ten mocný, chvalte jej, neboť on je ten svatý Pán, aleluja. Aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána vším, chval jej celá zem. Chvalte jej zem, syn Haralouden, chvalte jej kevý, Arhan, chvalte jej neboť, on je ten svatý Pán, aleluja. Aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána vším, chval jej celá zem. Chvalte jej zvukem trucin, chvalte jej kvintin trucin cymbálu, chvalte jej neboť, on je ten svatý Pán, aleluja. Aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána vším, chval jej celá zem. Chvalte jej hlasem silným a zvučným, chvalte jej každý všechno, co dýchá, chvalte jej, neboť on je ten svatý Pán, aleluja. Aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána, aleluja, chvalte Pána vším, chval jej celá zem. A postaňme ku čítaniu Božieho slova, ktoré nám dnes zaznieje z listu Židom z 12. kapitoly z prvých 15 veršov. Proto i my, obklopení takovým zástupem svědků, odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela,
podstoupil kříž, nedbaje na potupu. Proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všecko on musel snést od hříšníků, abyste neochabovali a neklesali na duchu. Ještě jste v zápase s hříchem nemuseli prolít svou krev, což jste zapomněli na slova, jimiž vás Bůh povzbuzuje jako své syny. Synu můj, podrobuj se kázně Páně a neklesej na mysli, když tě kárá. Koho Pán miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syna. Podvolujte se jeho výchově, Bůh s vámi jedná jako se svými syny. Byl by to vůbec syn, kdyby ho otec nevychovával? Jste-li bez takové výchovy, jaké se dostává všem synům, pak nejste synové, ale cizí děti. Naši tělesní otcové nás trestali a přece jsme je měli v úctě. Nemáme být mnohem víc poddáni tomu otci, který dává ducha a život? A to nás naši tělesní otcové vychovávali podle svého uvážení a jen pro krátký čas, kdežto nebeský otec nás vychovává k vyššímu cíli, k podílu na své svatosti. Přísná výchova se ovšem v tu chvíli nikdy nezdá příjemná, nýbrž krušná. Později však přináší ovoce pokoje a spravedlnost těm, kdo ji prošli. Posilněte proto své zemdlené ruce i klesající kolena a vykročte jistým krokem, aby to, co je chromé, docela neschromlo, ale naopak se uzdravilo. Usilujte o pokoj se všemi a o svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Dbejte na to, ať nikdo nepromešká Boží milost. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo, ale kto ho aj zachováva vo svojom živote. Amen. Môžete sa posadiť. Milé deti, ja sa v tejto chvíli obrátim k vám. Sú to ešte nejakí najmenší. Nie sú už tu viac nikto. Tak jedna Johanka. Tak ja to skúsim česky, takže pred vami nemám problém, spíš pred tými ostatnými, ale tak ja si budem všímať iba vás a nikto, že tu viac není. Tešíte sa na prázdniny? Jo? Ja taky. A na co nejvíc sa tešíte na prázdniny? Na co nejvíc asi se tak těšíte o prázdninách? Tak. Na pohádky třeba, že se budete doma koukat? Nebo... Ne? Na co? Na pohádky, jo. Nebo na nějaké koupání, že? Na nějaké výlety. Hezky. Takže na koupání, na nějaké ty výlety, jo. A... Já vám dám takovou otázku. Těší se někdo třeba na to, že si budete prohlížet nebo číst nějakou knížku? Vy asi číst ještě neumíte, ale tak aspoň prohlížet. No prvňáčky už umí něco, že? I druháčky. No to jsi mě normálně předběhla. Já... Vy jste mě někteří říkali, že si s vámi rodiče čtou Bibli a mě to strašně potěšilo. A tak já jsem se vás právě chtěla zeptat, jestli náhodou by někoho napadlo z vás si vzít třeba i Bibli nějakou takovou tu dětskou, obrázkovou třeba a podívat se do ní někdy. Já bych byla moc ráda, kdybyste i tady to nezapomněli, nejenom na pohádky a na koupání, ale podívat se třeba i do Bible a něco si tam buď sami nebo s rodiči přečíst. Tady dnes někdo k vám přišel. Je tady, počkej, pod stolem. Tak. To je, kdo to je? To je koťátko, které vy tam znáte z nedělky, že? Jaké mu dáme jméno? Nějaké jméno mu vyberte. Tomu koťátku. Jak se jmenuje vaše koťátko doma třeba? Jak?
Murina. Tak jo, takže to je murina, jo? Takže to je taková malá murinka. Nebo murina teda, no. Murinka to je takové divné. Takže, a víte, co se jednou stalo? Murince odešel tatínek do práce moc daleko a byl nějakou dobu pryč. A jí bylo hrozně smutno za taťkou. Zůstala doma sama s maminkou a trošku jí plakala, protože byl strašně smutno. Chtěla být s tatínkem a nemohla. Ale včera zazvonil zvonek a někdo tam stál za dveřmi. Co myslíte, kdo to byl? Ne, tatínek to nebyl. Byla to paní pošťačka, tam sedí. Takže to byla ona a přinesla dopis pro Murinku. A ten dopis byl napsán: mé milé Murince. A bylo tam napsané: Murinka Koťátková u kočičí číslo 15. Takže byl adresován pro ní. Ona se moc potěšila, protože tušila, od koho asi bude. Co myslíte, od koho byl ten dopis? Od tatínka. A tatínek tam psal: moje milá Murinko, moc mi chybíš. Mám tě moc rád. Buď hodná, poslouchej maminku a já se už na vás všechny moc, moc těším. Až se zase znova uvidíme. A Murinku to moc potěšilo. Byla strašně ráda. A pak večer jí maminka říká: no, víš, Murinko, a ono je to tak i z Bibli. Bible je takový dopis od Pána Boha, od nebeského Otce, který tady není s námi, je daleko, ale v Bibli nám posílá takový dopis, krásný, ve kterém nám píše, že nás má rád, že na nás myslí, píše, ať ho posloucháme a že se už moc, moc taky na nás těší. A my, když si čteme tady v kostele nebo doma Bibli, tak tam Pán Ježíš k nám mluví a je s námi. Tak, jak kdyby mluvil ten taťka k té Murince skrze ten dopis. A tak já se už moc těším, až po prázdninách mi povykládáte o tom, co všechno jste se dočetli o prázdninách z Bible, jo? A jak jste na Pána Ježíše počas prázdnin nezapomněli. Jo, tak to vám moc, moc přeji. Ať se máte moc dobře, protože dneska už máte poslední nedělku, ale budeme si číst Bibli, jo? Vy doma, sami nebo s rodiči a my taky ostatní. A já bych, no já už mluvím slovensky, já bych chcela poděkovat ještě v této chvíli učitelům nedělné školy za to, že pomáhali děťom vlastně poznávat Bibliu a čítali jim z něj a učili jich různé příběhy počas školského roka. Děkujem sestre Ivete Pečeňovej, Romanovi Vaculíkovi, Vierke Navrátilovej, ale velmi ďakujem aj tým mladším, ktorí sa zapojili, Lenke Grzešákovej, Kristínke Navrátilovej. A keby ktokoľvek chcel sa pripojiť z tých mladších, tak bude len a len srdečne vítaný. Tak ja vám ďakujem, že ste ma vyposlechli, aj Murinku. A teraz už môžete s pani učiteľkou Pečeňovou odísť do nedelnej školy, kde budete mať takú záverečnú hodinu spoločnú. Aj všetky deti, ktoré ešte tu sú, keby Johanka sa chcela pripojiť, že jo? Tak jo, nieco dostaneš. Chodíš. Jo. Tak a my pokračujeme ostatný spevom nasledujúcej vyloženej piesne.
Drahí bratia a sestry, vypočujme v tejto chvíli zvesť dnešného svätého evangelia, tak ako ju nachádzame zapísanú v evangeliu Markovom v kapitole 5., kde od verša 21. čítame tieto slová. A keď sa prepravil Ježiš na lodi zase na druhú stranu, zišiel sa k nemu veľký zástup a bol pri mori. A hľa prišiel jeden z predstavených synagógy menom Jairus. A keď ho videl, padol k jeho nohám a veľmi ho prosil a hovoril: Moja dcéruška skonáva, prosím, že by si prišiel a vzložil na ňu ruky, že by bola uzdravená a žila. A odišiel s ním. A išiel za ním veľký zástup a tlačili ho zo všetkých strán. Vtedy nejaká žena, ktorá bola v nemoci toku krvi 12 rokov a mnoho vytrpela od mnohých lekárov a potrovila všetko svoje imanie a nič jej to nebolo pomohlo, lež ešte bola prišla do horšieho, tá, keď počula o Ježišovi, prišla v zástupe odzadu a dotkla sa jeho rúcha, lebo si bola povedala, ak sa len jeho rúcha dotknem, budem uzdravená. A hneď vyschol prámen jej krvi a pocítila na tele, že je uzdravená od svojej choroby. A Ježíš hneď poznal v sebe, že vyšla z neho moc a obrátiac sa v zástupe vrável: Kto sa dotknul môjho rúcha? A jeho učeníci mu vraveli: Vidíš, že ťa zástup tlačí zo všetkých strán a hovoríš, kto sa ma dotknul? Ale on sa ohliadol dookola, aby videl tú, ktorá to urobila. A žena bojac a trasúc sa, lebo vedela, čo sa pri nej stalo, prišla a padla pred ním a povedala mu celú pravdu. A on jej povedal: Céro, tvoja viera ťa uzdravila. Iď v pokoji a buď zdravá a prostá svojej choroby. Toľko je slov dnešného evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, milé dievčatá a chlapci, začínajú prázdniny, na ktoré ste sa zvlášť vy, ktorí ste školopovinní, tak veľmi tešili. Nastane na 2 mesiace taká pauza a oddych od každodenných školských povinností. Aj my v zbore sa na tie 2 mesiace tak trošku nejakým spôsobom akoby odmlčíme. Ustanú na 2 mesiace rôzne pravidelné aktivity a stretnutia počas týždňa, pri ktorých sme mali možnosť načerpať posilu z Božieho slova a vzájomného spoločenstva. A možno niektorí budete na svojich cestách, pobytoch či dovolenkách aj vzdialení od svojho zboru na nejakú dobu. Ale neodmlčí sa však Duch Svätý, ktorý nás neustále vedie a nabáda k bdelosti, k ostražitosti a tiež k dôvere v Božiu lásku a dobrotu. A tak by som vás chcela pozvať, aby ste si na prázdniny a dovolenky okrem potrebného vybavenia vzali aj to najpotrebnejšie, a to Bibliu, Božie slovo, slovo života na každý deň. Každý máme svoj spôsob duchovnej obživy, niekto spoločný, niekto vyhradne súkromný. Nech je akýkoľvek, hlavne nech je opravdový. A to, či je opravdový, poznáme podľa toho, že po takomto stíšení sme ochotní všetkým všetko odpustiť, dokonca i sebe. Že všetkých viac milujeme, dokonca i našich nepriateľov.
a že vzrastie naša nádej. Ak nebude teda v tom našom prázdninovom jedálničku chýbať táto duchovná potrava, bude tento prázdninový čas vydarený, Bohom požehnaný. A my sa vrátime občerstvení nielen telesne a duševne, ale tiež duchovne. A to vám, ktorí sa kdekoľvek chystáte a tešíte, veľmi prajem a v modlitbe vyprosujem. A to je v prípade, keď zostávate doma. Práca bola a bude. Nezabúdajme však kvôli nej na Božie slovo. Ono nech je našim každodenným duchovným pokrmom a našou silou. Lebo bez neho ako nájdeme správnu cestu? Ako zvládneme svoje životné skúšky? Ako unesieme svoje bolesti? A kde nájdeme pokoj, po ktorom tak túžime? Nie je potom divu, že stále viac ľudí upadá do rôznych nezdravých závislostí a nezvláda svoj život. Lebo bez Božieho slova sme slabí a zraniteľní. A náš nepriateľ diabol nás porazí. O týždeň budeme sláviť výročie vierozvescov Cyrila a Metodeja a majstra Jána Husa. Tito všetci by sa určite zhodli na nepostrádateľnosti Božieho slova. Všetci traja vo svojej dobe bojovali za to, aby bolo Božie slovo sprístupnené pre ľudí. Prečo? Pretože veľmi dobre vedeli, že keď sa nebudeme krmiť Božím slovom, tak stratíme nádej. Vzdialíme sa od Boha a do neba nedvojdeme. Boli obdobia, keď kresťania hľadujúci po Božom slove ručne prepisovali Bibliu, a to často pod hrozbou väzenia. Dnes už nemusíme Biblie pašovať. Väčšinou ležia ládom buď v knihkupectvách, alebo pekne uložené v knihovniach. Hlad po Božom slove ustal. Neskutočne ma vždy poteší, ak niekto na fare zháňa Bibliu. Vravím si, vďaka ti, Páne. Vďaka, že zasievaš v ľudských srdciach hlad a túžbu po tebe. A tak dnes, na začiatku prázdnin, položme si otázku, čím živíme svoju dušu a čím ju budeme živiť počas prázdnin. To záleží na každom z nás. Od toho, ako sa budeme krmiť Božím slovom a podľa neho žiť, závisí to, akú stopu zanecháme počas týchto prázdnin v srdci svojom, v srdciach ľudí, s ktorými sa stretneme, v srdci svojich rodín, v srdci cirkvi a tohoto sveta. Nikto iný o tom nerozhoduje, iba my. Čo keby sme si dali také predsavzatie cez prázdniny, že 10 minút denne si sadneme a prečítame si z Evanjelia nejaký krátky príbeh, kde Ježiš jedná. Napríklad, ako je to aj v tom našom dnešnom príbehu o trpiacej žene, ktorá sa ho dotkla. A predstavíme si seba v tom príbehu a Ježiša, ako sa pri nás zastavuje, ako sa na nás s láskou díva, ako cíti teb nášho srdca a chce nám pomôcť. 10 minút denne.
dívat se na Ježíša, dotknout se ho, tak jako ta žena. Na místo dívání se na televíznu či počítačovou obrazovku, či na místo rozhovoru so susedmi. Aj to je potrebné. Ale 10 minut denně pozrieť sa na Ježiša. Povedať mu niečo, čo máme na srdci. To je to, ku čomu nás nabáda list Židom, aby sme mali pohľad uprený na Ježiša. Prečo? Pretože on jediný dáva nádej. A takto si aj my osvojíme nádej. A naša nádej bude rásť. Lebo bez toho pohľadu upretého na Ježiša možno môžeme mať optimizmus a byť pozitívny. Ale nádej dáva iba Ježiš. A tak, bratia a sestry, nezabudnime mať pohľad uprený na Ježiša. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Náš drahý Pane Ježišu, ďakujeme Ti, že Ty každý deň na nás čakáš, lebo nás túžiš upokojiť, posilniť a vliať do našich srdc nádej. Daj, aby už neprešiel ani jediný deň nášho života tak, že by si čakal zbytočne. Amen.
milé sestry a milí bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách a vyslechnete zborové oznámení. V těchto dnech si připomínáme 20. výročí od úmrtí našich drahých Antonína Vaculíka a jeho manželky Františky Vaculíkové z Liptálu číslo 4. Pán si je povolal v této časnosti na věčnost jeden po druhém v brzké době. Nad touto ztrátou, ať jsou nám pozbuzením, slova proroka Izajáše, který říká: vždyť moje myšlení nejsou myšlení vaše, ani vaše cesty nejsou cesty mé, je Hospodinův výrok. Neboť jako jsou nebesa vyšší než země, tak jsou mé cesty vyšší než cesty vaše a má myšlení vyšší než myšlení vaše. S láskou a vděčností vzpomínají dcera s rodinou, sestry s rodinami a rodina Dobijášova a na potřeby sboru věnují u této příležitosti dar ve výši 4000 korun, za který jménem staršostva co nejsrdečněji děkuji. Dnešní sbírka je celocírkevní a je určena na solidaritu sboru. Dnes odpoledne ve 14 hodin bude pravidelný nešpor ve Lhotě. V pátek se v kostele v Zádveřicích konal mimořádný konvent, který na svém zasedání schválil prodej střediska Sola Gratia v Bystřici pod Hostýnem diakonii Českobratrské církve evangelické. Program na příští týden bude následující. V úterý bude zkouška pěveckého sboru. Ve čtvrtek bude poslední předprázdninové setkání střední generace v 19 hodin na faře. V neděli budou v 10 hodin v kostele a bude při nich vysluhována svatá večeře Páně u příležitosti výročí upálení mistra Jana Husa. Při bohoslužbách bude taky udělena svátost křtu Eduardovi Dostálovi. V neděli odpoledne vás srdečně zveme na vzpomínkové setkání u příležitosti 600. výročí upálení mistra Jana Husa. Slavnost se bude konat zde na zahradě u kostela v 17 hodin. V Husově odkazu pro dnešek promluví luterský farář v Brně a rektor Rádia Proglas reverend Jaroslav Kratka. Zaposloucháme se do písní našeho evangelického pěveckého sboru, zahraje nám dechová hudba Liptalanka a se svým programem vystoupí i naše mládež. Záštitu nad setkáním převzal senátor a starosta města Vsetína Jiří Čunek. Jsou všichni srdečně zváni. V pondělí 6. července v 15.30 se uskuteční další vzpomínkové setkání u pomníčku na Kubíkovým žlebem na Bílé. Setkání organizuje obec Seninka, odvoz na dané místo bude zabezpečen a sraz ve 14.30 u Michálku na Dolansku. Na závěr srdečně děkujeme všem dárcům, kteří přispěli na pomoc postiženým zemětřesení v Nepálu. Sbírka vynesla částku 3700 korun. Všem dárcům co nejsrdečněji děkuji. To je vše, co bylo k ohlášení. Mámo, řekni, co to máš? Jakou knížku v rukou máš? Černej obal s křížkem v dlaní schováváš. Řekni, proč s ní chodíš spát? Chci to tvé tajemství znát. Dospělý jsem, už nemusíš se bát. Zákonu, co kolem nás dával svět a dával čas, vybleskvívá to, co měl by nosit den. Zanechá ti duši páč, proč to všechno je a nač. Pomáhá, když na dně zmírá touhy sen. Staré listy otvírám, čtuvní slova vždyť je znám. Řekni, vzal, řekni, mámo, kdo to psal.
nás musel dobře znát, život žít na tisíckrát. Za získovej, mámo, každej by se smál. Zákonu, co kolem nás dával svět a dával čas, Bible skrývá to, co měl by nosit den. Zanechá ti v duši pláč, proč to všechno je hanač. Pomáhá, když na dně smírá touhy sen. Pomáhá, když na dně smírá touhy sen. Děkuji mladým za pěsně. A teda spoustaňme ještě k primluvným modlitbám, které taktěž prednesou naši mladí. Pane, děkujeme ti za tento školní rok, za všechno, co jsme se v něm naučili, poznali, prožili. Děkujeme za všechny pěkné chvíle, které si uchováváme v paměti. A děkujeme, že jsi nám pomáhal v tom, co pro nás bylo těžké. Prosíme o tvé vedení a pomoc i pro další život. Pane, děkujeme ti za všechny učitele, kteří nás doprovázeli. Děkujeme za jejich požehnání a trpělivost, ochotu a obětavost. Děkujeme za rodiče a naše rodiny, že měli pro nás pochopení a otevřené srdce i dlaň. Děkujeme za všechno, co z lásky pro nás dělají. Dej jim zdraví a svou pomoc a požehnání. Amen. Pane, děkujeme ti za čas nádherný, prožitý na základní škole a za přijetí na střední školy. Pomoz nám pak co nejlépe zvládnout nové úkoly a novou situaci a vydávat o tobě co nejlepší svědectví. Amen. Pane, děkujeme ti za vytoužený čas prázdnin. Pomoz nám na tebe nezapomenout ani jeden den. Ať každý den začínáme i končíme s tebou. Ať se na konci prázdnin nemusíme stydět za to, jak jsme je prožili. Ať jsme pomocí, radostí a požehnáním pro své okolí, zvláště pro svoje rodiny. Ať máme pro každého každý den milé slovo, pomocnou ruku a úsměv na rtech. Amen. Pane, prosíme tě za všechny mladé lidi, kteří mají různé problémy a propadli závislostem, kteří jsou nešťastní a nevidí smysl života. Pomoz jim, ukaž jim cestu a uzdraví jich duši i tělo. Dej, ať nám nejsou lhostejní a ať se za ně modlíme a svědčíme jim o tobě. Amen. Pane, pomoz všem nemocným, trpícím a umírajícím. Buď s námi. Zastav války a krve prolévání a tvůj duch ať přinese světu naději a mír. Pane, ochraňuj nás i naše blízké po celé prázdniny. Dej, ať se obnoví naše síly, náš duch občerství a získáme novou inspiraci a obohacení našich vztahů. Pomoz nám zvládnout vše, co nás čeká, ať nám nikdy nechybí důvěra v tvoji milost a lásku. Amen. A tebe, ktorý pôsobením svojej moci medzi námi môžeš učiniť nadovšetko viac, než za čo prosíme a čo si dokážeme predstaviť, tebe samému buď sláva v cirkvi a v Kristu Ježišovi po všetky pokolenia na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvieť sa jméno Tvé, príď kráľovství Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení,
ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je z království i moc i sláva na věky. Amen. A tak ještě na záver přijmíme Boží slovo do nášho dalšího života a vyprosme si a přijmíme Boží požehnanie nielen do prázdnin, ale na celou další cestu naším životom. Apoštol Pavol nás v liste ku Koloským povzbudzuje týmito slovami. Hovorí, slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate, vo všetkej múdrosti, učte a napomínajte sa žalmami, hymnami a duchovnými piesňami. V milosti spievajte vo svojom srdci Pánovi. A všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša, ďakujúc Bohu a Otcovi skrze Neho. A tak nech vás všetkých i vaše rodiny žehná a sprevádza vašim životom všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech naplňa vaše srdcia radosnou dôverou v Neho. Nech ich naplňa vždy novou nádejou. Nech vás chráni od všetkého zlého a vedie do života večného. Amen. A môžeme zostať stáť a spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň.